Highlands. Please now check your seat number carefully. Take your seat and fasten your seatbelt ready for departure. Čau, tak jsme se probudili do nádherného dne. Dobré ráno, 22. prosince, za chvíli budou Vánoce. A tohle to je náš backyard. A tamhle někde je náš domeček. Tak většina našich cest je o tom, že někde omylem zahneme a dostaneme se na naprosto dokonalý místa. Olinka tam kouká na salmony. Ale asi spíš k večeři nebudou. Tak jsme v Aberdeenu a chytli jsme tady úplně dokonalý západ slunce ve 4 hodiny. Furt máme pocit, že sluníčko zapadá, protože těsně nad obzorem. Čekáme na to už od rána. Víte, podle čeho se pozná ve Skotsku pořádná vichřice? Že i ovčí chlupy divoce vlajou. A mám pocit, že je to poprvé v životě, co jsme dobře oblečeni do Británie. Protože jsme si těsně před odjezdem pořídili tyhle ty povoskovaný barber jackets. A poprvé se nám zdá, že se nás počasí skoro dotýká. Našli hrad, říkáme si, tak se do něj půjdeme podívat. Obejdem, nemá dveře. Znáte to heslo Never Stop Exploring? Tak to si říkáme vždycky, když jsme někde na cestách. A kromě toho, že tady jsou nějaký dokonalý mušličky. Můj sládka. Tak jsme tady objevili několik jeskyní a je to přímo za naším barákem. Víme, kde budeme trávit večer dneska. Šťastný a veselý. Uděláme oheň? No jasně. Welcome to your humble home.